Takže lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tohle video bude z Mindstrikeu, z jednoho serveru, který se jmenuje Mindstrike. A už tam nějakou dobu hraju, přesto v tom nejsem profík. A jsme 2-2. Což je blbý i špatný, jako. A kde pak je máme? Čistý. Kurva, kde najít? Jo? Okay. Teroristi vyhráli, pohoda. Protože kdyby... za prvé, kdyby nekempili, a za druhé, jak se malinko buď kempěj, anebo jsou to takový profíci, což jo, podle tamhle toho nahoře vidím, podle statusáku, nebo podle těch hvězdiček, aha. Au! Ne, nechce se mi, a nemůžu křičet. Kemper. No. Ano. Takže už to přestalo? Jinak se tady zastřelím mým dráčkem. Čekat, tady to je který? To jako fakt. To si fakt děláš srandu. Koho je víc? Nikoho. Sakra. Proč jsme na serveru jenom 4? Nemám žádný VIP nic. Prostě tady takový tyhle čekací kopuly. Omlouvám se, mám takovou rýmu. Jop. To se bude hodit. Pajska mi počkat, asi koupím jenom toto. Ať aspoň jsem trošku dobrý. Tudy jdu. On tam v pořád kempí, ne? On tam je. Je tam! Je tam. Naprostý. A já ho hitnu. Já ho hitnul. Já už to dneska nějakou dobu hraju. A zítra nejdu do školy, protože máme podzimní prázdniny. Jej! Jo. Jo, ani nejít. Viděli jste to? Viděli jste to, jak jsem to tam šil? Jak jsem to tam prostě... Ach jo.
Si koupím 2 tady ty. Aha, nemůžu, sakra. Tudy. Tudy. To je tenhle! To je ten, co tam předtím kempil, tamhle v tom. Sakra, tamhle v tom asi zrovna ne. Tamhle v tom, ne. Sakra, kde kempil? Tamhle v tom. To není možný. To fakt není možný. Přísahám vám, tohle není možný. Příště si vezmu stav AWPčko nebo co, ty vole. Ledaže dá se to tudy nějak obejít. Tady budou nějaký dole nebo něco. Teď kdyby mě tady načapal ze zadu, Dezertem! Tohle není možný. Proč o mě vždycky zrovna věděj? Au. Tady to si dám takhle sem. Hlídej mě. To není možný normálně. Das 2. Ten Castro byl docela dobrý, ale ty krásu. Tak. Ne. Das 2. Das 2! Das 2, jo. Das 2. Jo. Das 2, jo. Yes! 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 Jo! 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 Jo, tady ta mapa se mi líbí. Sakra. Co? Sakra. Pomoc. Běžím! Běžím! Terorist. Ach jo. Ach jo. Možná vám dám i IP do popisku, pokud budu tak hodnej. Tak pojď si, Máro, pojď, no jenom pojď. Skra, kudy to sakra jde?
Obyčejný Counter-Strike normálně jsou mnohem lepší podle mě, pro mě teda. Já je osobně nikdy ještě nehrál. A hrál jsem zatím jen takhle Mindstrike v Minecraftu. Takže pokud byste z tohohle chtěli další díly, tak dejte prosím jenom jeden like. Stačí mi jenom jeden. Skra. Kde všichni jsou? Nikdo tu není. Jsem tu jenom já. A zpívat ti neumím. Proč je tady bomba? Vysvětlete mi, proč je tady bomba. Tady taky můžu na... Skramáro, kde seš? Kde to sakra... Lidi... Kde je? To jsem prošel teďka... Snad skoro nebo úplně celou mapu. Než se schovám do auta láva. Aha, to se nedá prostroj. Já vyhrál. Tak co bude jako odměna? Bude nějaký jackpot? No tak. Nic. Tak jo. Proč to řekl zrovna dvakrát? Ok, to asi bude pro tohleto video všechno, takže... Ahoj!